Takže čau a vítejte u dalšího videa. No a já tu mám dnes druhé video z naší vánoční série Vánoce s Gradinovem. No a dnes tu mám random vlog, ale teď vám řeknu vlastně, proč tenhle random vlog natáčím, protože v plánu jsem na dnešní den na pátek vůbec žádný random vlog neměl. A důvod je jasný, nebo spíš hodně špatný, teď vám řeknu takovou dnešní ranní story. O půlnoci dneska v pátek jsem začal natáčet, že prostě dneska vyjde to být The Secret Mind 5. díl, udělám nějaký 2 levely. Tak jsem říkal, OK, natočím to, no nakonec prostě točení trvalo 40 minut místo mých předpokládaných 15-20, protože ty 2 levely prostě byly hodně těžký, no vy uvidíte. OK, takže jsem to nějak dotočil, potom jsem si ještě trochu hrál se stříháním, no potom jsem to ještě musel zároveň překonvertovat, abych to prostě mohl hrát do Sony Vegasu na sestříhání, vyrendrování atd. No a to jsem měl hotový kolem půl druhé, o půl druhé jsem to začal stříhat, prostě upravovat, což jsem prostě o půl třetí jsem šel spát, že jsem dneska šel do školy úplně unaveně, ale dneska na sjezdí je teda poslední, dneska byl poslední den školy, takže mi to tak ani nevadilo, nicméně vyspal jsem se třeba půl hodiny, ráno se probudím, říkal jsem si, no tak mohl si to tak asi 2 hodiny renderovat, takže se zbudím, otevřu noťas a dám to na YouTube uploadovat, no já se zbudím, no a otevřu to výko a vyžaduje to po mně heslo, jako prostě když zapínám noťas, nebo když ho mám v, koukám, jestli není, OK, není, protože prostě tady není takhle zvykem, tady prostě chodit takhle s foťákem, s kamerou a takhle tady někde něco točí, nicméně chtěl jsem to udělat zvenku, ale zase odbíhám od témata. Chtěl jsem prostě, přihlásil jsem se, zjistil jsem se, že se asi noťas restartoval, no jak jsem ho spustil, tak mi to samozřejmě napsalo, že Windows aktualizace byly staženy, aktualizovány, no a teď si říkám, jo, to video má 1,77 GB, takže to asi se stihlo vyrenderovat, no a ono hovno nestihlo, takže celý render v hajzlu, zůstal mě jenom uložený ty videa nevyrenderovaný, no takže to bych ráno bych už to nestřihl, ráno už bych to nestřihl znova zestříhat a všechno, no takže video teda vyjde až zítra, pátý díl ze hry to bude si klima, určitě se těšte, je tam hodně failů a hodně smrtí, to vám jenom tak lehce spoileruji. Nicméně dnes tu mám teda tento random vlog, takže dnes prostě hnedka vůbec nejsem vyspanej, teď jdu teda ke kámošovi, proto jsem to udělal schválně zvenku, až to není pořád z mého pokoje. Tak prostě jsem absolutně nevyspanej, 3,5 hodiny vyspání a bohužel video se nepovedlo, takže jsem úplně totálně nasraný, no ještě jsem nasraný ze včerejška z večera, pokud sledujete hokej, tak jsme včera hráli v Eurohockey Touru, hráli jsme s Finama v Praze v O2 Areně, no a prohráli jsme to 3-0, což je úplně hrozný, já jsem nasraný, no zítra hrajeme se Švédama a v nedělu s Rusama, takže uvidíme, jestli to naše hokejová reprezentace Česká trochu vylepší. No ale to zase bylo hokej, takže video se nepovedlo, natočený je, ale mělo být dneska, takže se nedivte, že to vyjde zítra a že v tom zítřejším videu budu kecat o Scientube, protože v tu dobu asi, když to vyjde, tak už asi bude po Scientube. Nicméně v tím ještě jednou chci připomenout, že zítra v sobotu 19. prosince budu na Scientube, který je v Olomouci, v 10 hodin dopoledne, který začíná, takže určitě tam doražte, pokud jste Olomouci z jeho okolí a chcete na Scientube, můžeme tam natočit nějaké video. Já tam bych chtěl ještě s nějakými youtubery většími právě nějaké otázky nebo něco zajímavého, prostě mám v plánu, uvidíme, že to musím dneska večer rozmyslet, co tam teda na tom Scientube udělám, určitě z toho chci udělat jedno nebo aspoň 2 videa, no snad se mi to povede. Nicméně to by bylo pro dnešní random vlog, doufám, že se vám aspoň trochu líbil. Neudělal jsem moc za chůze, protože jsem opravdu unavený, že radši jenom stojím na místě, jsem rád, že jsem to vůbec na těch pár minut okecal, takže takovýhle random vlog, říkal jsem, že prostě budou každý den ty videa, a takže jsem si řekl, že prostě když ten to by nevyšel, že prostě aspoň mám random vlog a vysvětlím vám, co se vlastně dneska stalo, takže nepovedené video, nasranej z hokeje, nevyspanej, no a zítra Scientube, takže doopravdy mám co dělat a nenudím se, aha, moje fyzička bude teďka dostávat hodně velkou námahu, prostě já už toho nechám, až nekecám prostě sračky, takže doufám, že se tam dnešní random vlog líbil, pokud ano, zadechte like, dejte odběr, sdílejte, napište mi do komentářů, pokud už jste měli taky dneska poslední den školy a v pondělí v úterý už nejdete, nebo pokud máte tu smůlu a v pondělí úterý jdete, ale vám, kteří jdete, si myslím, že už se určitě nebudete učit, takže už to snad nějak vydržíte ty 2 dny. No a prostě něco napište, pokud něco máte na srdci. Nicméně, abych se s vámi rozloučil, my se uvidíme u dalšího videa, mějte se pěkně a čau. To the world.